Železniční trať z Lysé nad Labem do Střekova a Děčína se na první pohled ničím neliší od jiných hlavních tratí. Přesto i v každodenním cestovním ruchu mnohého cestujícího upoutá malebnost krajiny této části severních Čech. Avšak už jen někteří z nich pamatují, že z Velkého Března odbočovala do kopců Českého středohoří lokálka, opěvovaná kdysi turisty, houbaři, ale i běžnými obyvateli okolního venkova. Nasedněme a vydejme se po stopách této zrušené železnice. Nechme se unášet jejími pohnutými osudy. V roce 1889 akciová společnost Místní dráha Velké Březno Bernežice Úštěk zadala výstavbu trati vídeňské firmě Štern a Haferl. Stavební práce financovali místní obchodníci a průmyslníci. V den 60. narozenin císaře Františka Josefa I. 18. srpna 1890 byl slavnostně zahájen provoz. Trať stoupala do Zubrnic, kde se svého času dařilo řemeslům, ovocnářství a chmelařství. K významným stanicím patřily také Lovečkovice. Výtopnu, větrné čerpadlo k napájení vodního jeřábu, ani další staniční zařízení zde však již nenajdeme. Železnice pokračovala až do konečné stanice Bernežice. Tato stanice byla využívána zejména pro potřeby místního hospodářství. Bernežice bývaly významným městečkem, proslulým zejména textilním průmyslem a od železnice si slibovali rozkvět. Zároveň s výstavbou tratě Velké Březno-Bernežice se stavěla i odbočka z Lovečkovic do Úštěka. První vlak tudy projel o měsíc později než na hlavní trati a to bylo v září 1890. Z Lovečkovic trať klesala přes Levín a dále pokračovala Chmelařskou oblastí do Úštěka. V té době tak Úštěk získal jediné železniční spojení se světem. Klonové poměry dosahovaly až 40 promile. Značná stoupání stěžovala provoz zejména v zimě, kdy se jízda sněhovými závějemi stávala malým dobrodružstvím. Ve Vídni vyrobené lokomotivy pro osobní i nákladní dopravu pozdější řady 313-4 nejlépe vyhovovaly zdejším podmínkám. Na pouhých 15 kilometrech tyto stroje zdolávaly převýšení přes 400 metrů. Staré vídeňské lokomotivy byly v 50. letech nahrazeny novými výkonnějšími stroji řady 423, zvané Velký Bíček. Thank you.
Zanedlouho páru nahrazují motorové lokomotivy řady T-444-0, přezdívané Karkulka. Na konci 60. let Karkulky střídají motorové vozy M-131-1, takzvané Hurvínky. Vlivem likvidace drobného průmyslu v 50. letech význam nákladní dopravy postupně slábl. Až na konci provozu zůstaly jen občasné manipulační vlaky, a to pouze na úseku z Úštěka do Veneřic. Závěry 14. sjezdu Komunistické strany Československa jsou nekompromisní. Nerentabilní tratě musí být zrušeny. Úřední rozhodnutí se naplnilo dne 27. května 1978, kdy po lokálce projel poslední osobní vlak. V 70. letech se budovalo Muzeum lidové architektury v Zubrnicích. Jeho součástí se stala i budova bývalého nádraží. Vznikl nápad využít část zrušené dráhy z Velkého Března do Zubrnic jako muzejní železnici. Iniciativy se chopili nadšenci, kteří při tehdejším okresním vlastivědném muzeu v Ústí nad Labem založili kroužek přátel železnice. Desítky dobrovolníků zde takto účelně trávili volný čas. Studenti děčínských průmyslových škol si v rámci odborného výcviku ověřovali teoretické vědomosti. Náročná oprava mnohých úseků kolejového svršku však nepřinesla předpokládaný výsledek. Po zdlouhavém a obtížném jednání s úřady se muzejní provoz nepodařilo zahájit. V roce 1992 šestice společníků zakládá České obchodní dráhy, společnost s ručením omezeným, s jasným cílem zahájit provoz na soukromé muzejní železnici. V listopadu 1992 vyjíždí za podpory lokomotivního depa Ústí nad Labem pracovní vlak. Do konce roku příznivci železnice vyčistili trať od náletových dřevin. Na jaře pak proběhla řada dalších prací a trať byla připravena k příležitostnému provozu.
28. května 1993 se po 15 letech opět vydali na cestu z Velkého Března do Zubrnic první motoráčky s cestující. Zubrnické nádraží po dlouhé době opět ožilo. Cestující měli možnost navštívit i Zubrnické muzeum lidové architektury. Zpáteční cesta má také svůj půvab. Setkání s minulostí ve vlídné krajině zanechává dojem. Našli se mnozí, kteří si zážitek z jízdy chtěli zopakovat. Proto původně předpokládaný solo motorový vůz byl pro velký zájem posílen motorovou soupravou. Historické jízdy měly velký ohlas a proto v červenci 1993 dráha ožívá podruhé. Vedle tradičních motoráčků byl nasazen osobní vlak v čele s lokomotivou T444-0101. Na lokálce byla též vyzkoušena zástupkyně nejmladší generace motorových lokomotiv. Na své si přišli i příznivci drobných vozidel. Kdo si vyzkoušel inspekční jízdu traťmistrovským kolem, má na co vzpomínat. Od srpna téhož roku pokračuje v činnosti nově založené sdružení Zubrnická muzeální železnice a připravuje trať k dalším historickým jízdám. V říjnu 1993 vyvrcholil zkušební muzejní provoz u příležitosti oslav 240 let pivovaru Velké Března. Na lokálku se po 30 letech vrátila fára.
Po říjnovém víkendu vozila parní lokomotiva 423 009 účastníky pivních slavností do Zubrnic. Na trati se objevila i drezína DM6 a zcela poprvé zde jel motorový vůz M262. Náročnou trať zvládl celkem dobře. Po odjezdu posledního historického vlaku došlo na opravu drezíny z roku 1947 a trať mistrovského kola z roku 1936. Renovace se dočkal i 118 let starý ruční kolejový jeřáb Kyrösi. Práce na záchraně trati pokračují, i když vyřešení majetkoprávních vztahů ještě nějaký čas potrvá. Trpělivost se vyplácí a lokálka si ji určitě zaslouží. Zatím návštěvníci jistě uvítají historickou expozici v nádražním skladišti. Lokálka ztratila svůj hospodářský význam, ale i po více než 100 letech její osudy nenechávají nikoho lhostejný. A tak není divu, že půvaby této železnice učarovaly tvůrcům romantického filmu Páni kluci.